Čau, kikočky. A Jessica má tady peřinu s fotkou. Kolik je tu koček v posteli? Kolik? Tady je. Zdravinka z Ostravy. Toto je. Amorku, kde na té peřině vyfocený, co? Kdo to je? No, tak. Koho pozdravíš do kamery? Ahoj, Amor. Tak, jak se máš, Amorko? Tak. Modelka odešla. No, ahoj, Amorko. Nebo si to ty na tom? No, tak. Máš krásnou peřinku, krásnou, tak. Amorko, zdravíme všechny z Ostravy. Tak, Bělský les, že? Ano. Amorko, Bělský les, tak. Tak, Amorko, ahoj. No, tam je jeden. A tady je živý. Tak, no ty jsi milá. No, tak, ahoj.